Značka obsazená, pravá čistá. Povedlo se ti dobře odstartovat. Rozdíl mezi tebou a Tarso za tebou se zvětšuje. Teď je 1,6. Čas kola byl 1,53,40. Moje tempo ve všech sektorech je dobrý.
vpravo. A teď to udrž. Tuhle chvíli si nejrychlejší. Poslední kolo bylo 1.55,78. Předpokládáme, že vydržíš 10 kol na těchto gumách. Thank you.
A teď to udrž. V tuhle chvíli si nejrychlejší. Thank you.
ale vím, že to máš volný. Dáme, že vydržíš. Pět kol na těle kvá. Dej si pozor na rychlostní limit v boxe. OK, Slavo, ujel si půlku závodu. Palivo je v pohodě. Teplota tratě se snížila. Teď je 12 stupňů. Přestalo pršet. Trať je volná, brzdy jsou studené. Je v pohodě.
nestratí. Tohle bylo nejrychlejší kolo. Moje tempo ve všech sektorech je dobrý. Thank you.
60,77. Vypadá to, že prší. Thank you.
4. Fantastický závod.
dej si pozor na rychlost.